A hele kluci, já vlastně jakoby nevím, proč tady jsem. Nějaký odkaz na něco v tom donu. Co to kurva je? Jo, aha, ty vole, to je fotka. Dneska Sinners vydávali fotky z té party od profi, prostě fotografa. Chápeš? A já celou tu party, úplně celou tu party si hlídám, kde je ten fotograf. Hlídám, abych se nehrbila tohle stolo. Už tam bavím prostě s Lukášem, s Metlou, se všema. A oni dají jedinou fotku, na který jsem pořádně vidět. Tak tam dají jedinou. A zrovna prostě to je, když tam někdo mluvil a já jsem si kontroloval boty nebo něco, chápeš? Takže prostě doslova jediná fotka, na který já jsem z té Sinners party, je tohle. A jak kurevský amlaky, kdybych to věděl, tak na to prcám, prostě si tam normálně přinesu to žrádlo, protože tam do sebe cháluju, je mi to oprdele, ty vole, vyvalený pupek, narvu to všechno do sebe. Čum na ten perfektní kontrast, ne, prostě, ten Pavel s tou Míšou, ten Radovan mezi něma a já, ty vole, tady. Co ti jebe. Ale Pavel taky vypadá, že je rád, že je na té akci. Tohle je zrovna, když poslouchal tu přednášku, protože Pavel, když tam byl, tak nám říká, hele kluci, já vlastně jakoby nevím, proč tady jsem. Jo, asi se to projevilo, ty vole, na tom výrazu. To je ještě dobrý, mohlo to být horší. Pavel už přemýšlel, co bude dělat v RP. Ne, to bylo... Pavel byl nasraný, Premetla mu řekl, ať přijede, ale pak tam s ním nic nedělali. No, ty vole, to jsou slasti a strasti z práce s Metlou. Ale Pavel byl taky nasraný, protože to bylo potom, co mu umřela ta postava, se kterou 4 roky erpil. Gearbox oznámil pokračování Tales from the Borderlands. Hra vzniká tentokrát interně. Bude plně představena v létě a vyjde ještě před koncem roku. Teda 4 měsíce, ne 4 roky, to by bylo, ty vole, kdyby Pavel makal na RP postavě 4 roky, fakt 4 roky by RPil, pak by umřel, do píči. Takže oni jakoby ten Tales from Borderlands stihnou ještě před koncem roku, když ho teď teprve oznámili, týden zpátky, zatímco Wolf Among Us 2 je oznámená už dlouhou dobu a vyjde až příští rok. Jaj. Ty oni oznámili ten, jak se bude jmenovat Avatar 2, že už má ofiko název, na nic jsem vůbec nepostřeh. Film Avatar 2 má oficiální název a brzo vyjde teaser trailer, který bude před filmem Marvel Doctor Strange v multivesmíru šílenství, jak se jmenuje Avatar 2. Avatar The Way of Water. Tak jako má být hodně pod vodou, že jo, když tam všichni trénovali to potápění. A rovnou ji oznámili, že 23.9. pojede do kina zpátky jednička. Ty vole, poklikátý už kurva, to je jak Titanic. No a jako víš co, ono automaticky z těch předpremiéry nebo premiéry Strange to hnedka ripnou a bude kino rip trailer na toho Avatara 2 na netu. Toho bych se nebál. Kdo ví, kdy vyjde pokračování The Forest, jako té hry? To by mělo být, teďko v červnu má být to Sons of Forest, ne? Je to odložený. Tu stihli odložit, takže až na konci roku. A to se jmenuje jinak, to se jmenuje Children of Forest, ne? Oni tady nemají. Ty piče, 300 000 kopií, co ti jebe? To je neuvěřitelný do prdele, jaký absolutně obrovský, ty vole, čísla to má. Mě to nikdy extra nechytnulo, že to přišlo jako fakt nedodělaný, že tam není zase tolik toho, co dělat. Chápu to prozkoumávání a konec toho příběhu v těch jeskyních, to pak bylo jako docela sweet. Ale kurva, 95% teda fakt jako nechápu. Ale zase je možný, že jsem to jenom prostě jako to, že to nebylo pro mě, abych v koupu, aby jsme tam lezli, ale měli jsme z toho stream nebo dva, bylo to v pohodě. Údajně by měl ještě letos vyjít God of War Ragnarok, no to vyjde určitě, to by mělo, úplně v klídečku. Valheim jsem nehrál, no, já moc nejsem na ty survivalista věcí nebo prostě sbírací, subnautika to samý, no, tadyhle ty věci. Ty vole, ty líky dneska o tom, co plánuje Twitch udělat s těma smlouvama. Ty vole, jako víš co, jako mohl bych na to zareagovat, akorát, že průser je, že já jsem Melicharovi řekl, že v 9 ty vole jdeme hrát, chápeš, on bude nervózní. Což jde na 50-50 smlouvu, nelíbí se mi, co tam jako mají, no, tak se na to podíváme třeba ještě v noci nebo zítra. Šídlo dík z 50, čau, to posílám ti 50 Kč, stejnou hodnotu, kterou bude mít tvoje budoucí Twitch smlouva PPL. A je tam prostě odkaz, ne ty vole, na ten Bloomberg. Je tam odkaz na checkcloudu v Twitter, kde to komentuje. Já tě nenávidím, Šídlo, já tě dost možná nenávidím. Melichar už to ragenul, ježiši, to je veslečínka. Nevím, chat, jestli jste to viděli nebo ne, ale absolutně. Už jste o tom slyšeli všichni, že ano? Určitě už o tom mluvil HiZ, protože je to HiZ. Líkli údajné změny partnerského Twitch programu. Jsou to teprve šuškanda interní, ale momentálně se projednává tato verze. A všichni si z toho dělají prdel, protože je to horší jak pro diváky, tak i pro streamery. Nový revenue split. Už nikdo nebude mít více jak 50%. Všichni budou mít 50%. Bude více reklam. Nové tier systémy, žádná exkluzivita, bla bla bla. O tom se zatím projednává. Takže více reklam, otravnější pro diváky a kdo makal pro lepší smlouvu, jde zpátky na 50. Podle tady tohodle šuškanda, dokud něco neoznámí oficiálně, tak zůstávám klidný, OK? Zůstávám klidný, tohle to není ofiko, ale je to trošku inside info o podobě, jakou by si ji představovali. Takže oni potom, když si přečtete ten článek, tak tam píšou, že možná udělají nějaký oficiální kritéria pro to, abyste mohli mít lepší revenue split, ale i tak je to kurva sračka, jo? Je to sračka. Takže tak, ale ono, dá se to zároveň trošku pochopit, více reklam, protože, víte jak, když najednou by všem navýšili suby o 20% revenue split, tak ty peníze musí někde nabrat zpátky. Takže samozřejmě na to doplatíte vy v podobě více reklam, což je na kokot. Já mám úplně vyplé reklamy na streamu, žádné reklamy tady neuvidíte, dokud je tady Twitch neimplementuje na sílu. Já mám reklamy vyplé, stejně z toho nejsou moc dobré peníze, takže je to jedno. On to zase ragenul. Ty vole, s kým já to kurva jdu hrát, do prdele. Já jsem ten, kdo má rageovat streamy. Poslední šance, má ještě jeden život. Mě, vole, že vůbec nic neopravili. A já zase budu muset kurva hrát Fonko. To si má docela dobře, ty vole, na to, že ještě není ani 9. Ty vole, dobrý je ten title, konec Fortniteu v Čechách, Bloodhunt je back. Tak to je teda sluš... Vůbec ti to nejde, ty kokot, ty vole, to můžu skopírovat, má pravdu. Optimalizace je horší jak v playtestu. Ale prosím tě. Když dáte X-ko, tak jsou brutální záseky. Ježiši, Melichar klasicky zase nenainstaloval ty vole nový drivery, já už počkej, já je taky vlastně nenainstaloval. Kurva. Ty vole, já jsem se taky nenainstaloval. Nový drivery, a ty jsou na Dunu, ty vole. Ne, hovno, jsou i na Vampa... Do píči. Kurva. Kurva. Kurva! Tak dělej, není nutný restart, to dáš? Je nutný restart. Musíš ty vole, kam děláš ty prdel? Nemusíš restartovat komp, ale resetne ti to OBS-ko. Vždycky, když instaluješ, když máš OBS-ko. Nemusíš restartovat komp, ale vždycky, když dáváš drivery, tak ti to resetne OBS-ko, vždycky. Protože ty vole, teď streamuješ přímo přes Nvidia, streamuješ přes grafický kodek. Crashne OBS-ko 100%. Blikne monitor, no to jo, ale mě crashne OBS, chápete chat? To počkáme? Ne, nepočkáme. Tak bude hold hrnek za 4 kila. Ne, nebude, vole, já si nebudu crashovat stream jenom proto, aby tady Cartman prostě dostal instahrnek. Chat, seru na vás, OK? Co jsou hloupý nápady? Pořiď si dual PC, ty jsi absolutní kokot. Ty jsi takovej dement, ty vole, tohle... Ty vole, ty fakt normálně, chat, vy jste takový retardi vymaštěný. Ty vole, prostě já říkám, hele, nenainstaluju teďko driver na tadyhle s tom kompu a borec. Hele, tak si teď doslova sežeň dual PC, přejď, zapoj ho, přehoď tam celý OBS, bez toho, aby crashnulo, pak tam dej drivery a pak běž hrát Bloodhunt. Netrápoš se, Češi klasicky mistři všeho, ty vole, ale kurva zasranej, ty vole, tunel D, metra budeme stavět 10 let. Prosím vás, chat, netrapošte se, OK? Tak to hraje na mobilu. Chat, ty drivery ani nejsou potřeba, já jsem neměl problém s FPS-kama, Melichar má ten problém a on si je určitě nenainstaloval. Já je sice nemám nainstalovaný, ale běželo mi to teďko v klídečku před streamem. Takže úplně v klidu, ne? Jak chceš postavit něco, co se doslova jmenuje D, spíš ty vole, jak to jako může být tak těžký postavit, když se to doslova jmenuje D. To myslím normálně, jako to si o to říká, rozumíš mi? Peněz máš na kompa dost, nevím, v čem je problém, přesně. Teď to samý, ty vole, jako XQC, ještě XQC, vyřeš, doma doslova vyřeš světový hlad, jako Elon Musk, místo toho, aby koupil Twitter. To je vodka s juicem? Je no, je, actually je. Protože co jiného mám s váma dělat. Dneska jsem psal na Insta, že už rok mi nepřibývají followeři, že mám furt 196 nebo 197 tisíc. Že doslova mám furt v pohodě, ale že mi prostě nechtějí ověřit prostě Instagram, dát mi tam tu 5, chápeš? A že jako ty vole, s tím nic nejde, s tím nic dělat, ty vole. Nemůžu tam ani, nemůžu tam já jim tam posílám články, že tady jsem byl na rozhovoru, tady je moje občanka a oni ti ověří jako identitu a měli by ti prostě dát fajfku. A ji nemám, chápeš, jsou repeři, co mají 30 000 followerů a mají fajfku skrz svůj label. A já to nemám, prostě nemám. Říkám, ty vole, kdo by tohle to mohl vyřešit, tak snad jedině Jirka Král, chápeš? A říkám, ty vole, ale Jirka Král, chápeš, to je vytížený člověk. A koukám, že je online na Instači, jak jsem mu napsal, čau, hele, mám tady ten problém. A on, buď klidnej, volám Wolfa. A normálně mi zavolal Jirka Král a probral jsem to s Jirkou Králem. Jak se daří, čus, ne? Hele, mám tady někoho z České republice z Instagramu, kdo Tales to řeší, fajfky a ví, co by se mohlo být s tvým účtem, může se na to podívat, co si posral. Prostě CEO Instagramu, hodí mu to tam, normálně. Tak milý člověk ten Jirka, to je prostě tak milý člověk ten Jirka Král. Čili v řešení jsou dvě chat, buď se to vyřeší takhle, a nebo musím nahrát album na Spotify, abych byl pod labelem, protože labely vyřeší fajfky a když máš album na Spotify, tak na to Instagram strašně přihlíží. Takže musím dát, buď musím vydat rapový album, zase je všechno o známovcech, ach jo, smutný smiley face, vždycky bylo, vždycky bude, lidi jsou sociální kreatury. Gert píše, první chat, máš v pokoji něco, co je spojený s Fortnite, já to hraju a miluju to, a máš něco plz, byl bych rád. Ne, nemám. Nemám žádný Fortnite item, já to nehraju, nemám nic, ok chat, nemám nic Fortnite related. Dobrý, ale kdy bude s Jirkou RP? Melichar ti dal tu Fortnite šiltovku, ty vole. To tady možná ještě někde je. Chci zastřelit jenom za ty keci. Ale v Bloodhunt samozřejmě, v Bloodhunt. Nevím, no boj. Tady je něco zlatýho! Mě nedělá problém, přiznám na streamu, že tě mám rád a vychvalovat tě. Čekám, jo, to jsem slyšel, no. Mám zlatýho para. Ty zmrdě! Robíš? Děláš si prdel, Nedrik, naval mi ho. Koukej mi, kurva, na toho zlatýho para. Vyhoď ho, okamžitě ho vyhoď. Dobrý, v pořádku.